Vážení pracovníci v oblasti mládeže, vážení hosté, předtím mi dovolte, abych vás pozdravil jménem pana premiéra, kterého mimořádně mrzí, že se nemohu osobně účastnit z důvodu zasedání poslanecké sněmovny a dalších úkolů, které musí plnit ve své roli, ale věřte tomu, že to je člověk, který se této problematice osobně věnuje, když se mě ptá, jak pokračujeme s touto prací. A možná na úvod by stalo za to, abychom nejenom jménem svým, ale i pana premiéra vám za vládu poděkovali za vaši práci, protože je to práce, která je nedoceněná a pan předseda ví, že všude, kde chodím, kdy to říká. A na všech akcích, kterých jsem se zúčastnil, tak jsem ocenil právě i tu práci, která mnohdy je i nezvěřená. No ale protože to ocenění nemá být pouze slovní, tak já se snažím, aby bylo i finanční. Pan předseda jistě ví, že se nám podařilo dramatickým způsobem navýšit finanční prostředky na oblast dětí a mládeže na příští rok. Je to tak, doufám, že budu mít právě doufám. Takže předpokládám, že nám to takto společně, tak jak jsme se dohodli, že to tak zůstane, ale když přejdu do té vážnější roviny, tak příští rok by měl být významně navýšen rozpočet na tuto oblast. A já si myslím, že dlouhodobě byla v minulosti podfinancována. To mi také napadá, že možná, až bude příští ta cena přístav, tak budu sedět tady v té první řadě a že to takový významný počin, že možná to se musela příště. Nevím, jsem si teď takhle chcel tu cenu na příští. Já jsem také rád, že mezi oceněnými i je řada mých kolegů, jak ze Senátu, tak z poslanecké sněmovny, protože to je signál, že jsou to lidé na správném místě, že prosazují tuto problematiku i na úrovni parlamentu. Řada z nich je mnohdy velkým bojovníkem právě i za zvyšování finančních prostředků a zlepšování podmínek pro práci s mládeží, protože všichni si uvědomujeme, že i ta mimoškolní činnost je velmi důležitá a klíčová. A pokud se dělat nebude, tak nám naše děti budou vyrůstat na ulici, budou nám více fetovat, budou si více hrát na počítači, tím nemám nic proti počítačům, ale spíše toho času, který tam zbytečně stráví. No a samozřejmě je to důležité, abychom naše děti vedli i tou formou občanského vzdělávání nějakému vlastnímu názoru, tomu, aby to byly své bytné osobnosti, je obzvláště v době, kdy slavíme 25. výročí v roce 89. A bohužel máme i u nás již dnes extrémní světové názory a možná i extrémní stáneční hnutí, které velmi připomínají některá hnutí například před rokem 38. A to jsou věci, které musíme snad se pohledat na musíme připomínat a musíme našim dětem vštípit i tu myšlenku, že oni sami jsou zodpovědní za tu budoucnost a oni jsou tam.